Monika a v dnešním díle Different TV mám pro vás podzimní tipy na outfit značky Desigual. Kolekce Podzim-Zima 2014 je již u nás v plném proudu a vzhledem k počasí, kdy podzim o sobě již dává vědět, je ten nejvyšší čas zaplnit šatník novými krásnými kousky a být připravené i na ty nejsichravější dny. Osvěžte šatník novou kolekcí Desigual na differentfashion.cz a buďte podzimně naladění a different. A nezapomeňte kliknout pod tímto videem na odebírat, aby vám neuniklo už naše žádné další video.